a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, dámy a pánové. Dneska jsem si pro takové potěšení četl o sociálních sítích a o tom, co se dá od toho očekávat, protože já jsem vždycky velký fanda všech těch technologických novinek a pak se stanu sám obětí toho, čemu jsem tak fandil. Já jsem kdysi miloval internetové diskuze, když to začínalo, tak jsem se toho účastnil, říkal jsem, že to je ohromný, že si všichni můžeme povídat a tak, než mi někdo napsal, jdi do hajzlu, ty kreténe. A už to začalo a teď mi psal pod přezdívkou Krtek a do toho Ježi baba a takovýhle. A pak jsem se ničeho tak neštítil, jak internetových diskuzí. A myslím si, že se tam trošku šine svět sociálních sítí, pomalu, ale jistě. A četl jsem si o tom vlastně, že na rozdíl od internetových diskuzí, kde to dělají ty lidi, tady už to máme vyšší úroveň. Tam jsou ty algoritmy, které mají samozřejmě v sobě zabudovaný, že je potřeba takzvaně ekonomika pozornosti. Tu znám dobře, to dělá televize. Televize se dívá jenom na to, kolik lidí se na vás dívá, zejména komerční, a to ostatní pak už není zdaleka tak důležitý. A sociální sítě jsou úplně stejný. Oni mají algoritmus, hlavně, aby na to lidi koukali, takzvaně ekonomika pozornosti, a proto, aby na to lidi koukali, ten algoritmus udělá maximum. Třeba i vás rozhádá, proto vám pošle fejkovou zprávu, protože ta vás zaujme, vy se rozčílíte nebo vzrušíte, pošlete to další. No pozornost, pozornost, pozornost. Ale už z televize mám jednu výbornou zkušenost, kterou bych předal všem, co dneska taky honí sledovanost na sociálních sítích. Jedna stěžejní chyba, který se můžete dopustit, je, jestliže dáte ty sledovanosti přednost především, co určitě ztratíte sebe samotný.